Diretto? Beh. Dobrý večer, přátelé. Chtěl jsem mluvit o silniční dopravě, ale to někdy jindy. Dnes, jak někteří víte, v Praze byl odvolán z čela dopravního podniku nebo dopravních podniků generální ředitel pan inženýr Nič, který byl odvolán z představenstva. Tímto krokem jsem velice znepokojen a jsem znepokojen poté, co jsem doufal, že Pražský dopravní podnik jako jedna z posledních organizací, která v Praze má nějakou korupční minulost, že by se mohla začít očišťovat. Obávám se, že je to narušeno tokem, jak řekl pan primátor, pánu Vodrášky a Noska. A tak bych velice rád požádal pana místopředsedu dozorčí rady Vodrášku a pana náměstka Noska, aby přestali ničit očišťovací proces Pražského dopravního podniku. Konečně jedna z dobrých věcí, která se v Praze začala dít. Dále žádám, aby Pražská organizace TOP 09 a Pražská organizace Občanské demokratické strany si vyjasnili, co to mělo znamenat. Především prohlášení pana Nouzy, co to celé mělo znamenat kolem pana Liče. Žádám pana primátora, aby pokud to bude možné, navrhnul opět pana inženýra Liče do čela dopravního podniku. Dopravní podnik, jak někteří možná ví, někteří možná neví, je největší zaměstnavatel v Praze, největší veřejný zaměstnavatel samozřejmě, který má zhruba kolem 12 zaměstnanců a od Prahy dostává kolem 11 miliard korun ročně na provoz. To znamená, jedná se asi o čtvrtinu. Proto jsem tak znepokojen tím, co se děje. A nechápu, proč se to celé točí kolem jedné s prominutím pitomé zakázky na pojištění. Sice to končí 31.12., ale zakázka se snad do té doby stihne. Samozřejmě v regulérních limitech podle zákona. Takže zřejmě to byla jedna veliká záminka, která se povedla pánům z ODS nebo z TOP 09. A jsem tím velmi znepokojen. Dále si myslím, že Praha by měla definitivně vyřešit a žádám radu hlavního města Prahy a zastupitelstvo hlavního města Prahy, aby nějak, a také pana primátora, aby začali konečně řešit, co bude dále s kartou Opencard. Co z ní dál bude? Bude to bankovní karta, nebo to bude karta Pražana nějak? O to jde. Aby Praha řekla, co s tou kartou bude. Jak s ní bude nakládat? Dále bych chtěl požádat jednu věc kolem dopravy, pana primátora. A to je, aby technická správa komunikací a ředitelství silnic propojili informační systémy, to znamená systém pražských kamer a pražských proměnných dopravních značení a zobrazení pro provozní informace. To znamená propojit systémy TSK a JSDI. To znamená, aby na stránkách dopravniinfo.cz byly informace jako kamera z dálnic a silnic v České republice, tak i z pražských silnic. Myslím, že by to bylo dobré. Dále bych chtěl ještě vás, orgány hlavního města Prahy, to je primátora, radu a zastupitelstvo, požádat,
A to opravdu. Jestli by o to, aby informační kampaň k optimalizaci MHD byla dobrá. A aspoň taková, aby lidé, i když víme, že v prvních dvou týdnech bude chaos, tak aby lidé si rychle na to zvykli. Protože to, co se bude dít od 1. září, bude zřejmě největší přelom v novodobé historii dnešního hlavního města Prahy. A chtěl bych ještě říct, že doufám, dnech, když si připomínáme 10leté výročí povodní v Praze, že povodňová opatření jsou v dobrém stavu. Snad to tak je. Praha si to vytrpěla za poslední léta hodně. Dále bych chtěl požádat orgány, aby při uvádění sestavování rozpočtu na rok 2013 uveřejnili, jaké je zadlužení hlavního města Prahy jako kraje, města a bývalého okresu. Myslím, že by to bylo dobré zveřejnit toto číslo, kolik Praha dluží. Se vším všude, samozřejmě. Všechny dluhy od A do Z. A také bych chtěl požádat hlavní město Prahy a její volené orgány, to znamená radu, primátora a zastupitelstvo, aby co nejurychleněji začali dělat audit všeho, co má město pod sebou. Protože to, že to neudělali, tak je to velice špatně. Je to velice špatně. A měli by si to lidé na těch místech uvědomit. To bylo vše, co jsem chtěl říct k situaci v Praze. Ještě to shrnu. Jsem velice znepokojen. A doufám, že ODS a TOP 09 v Praze si to vyjasní. A že lidé, kteří chtějí zabraňovat očišťovacímu procesu dopravním podniku, hlavně lidem v dozorčí radě, kteří jsou politici, třeba jako pánové Nosek, nebo Vodrážka, nebo pan Nouza, aby to přestali laskavě dělat. O to je žádám. Jako člověk, který je sice 400 km od Prahy vzdálen, ale je srdcem a duší Pražan a je mu velice, velice na srdci, co se v Praze děje. Žádám pana primátora, kterého si velice vážím, i když je to člen Občanské demokratické strany a šéf Pražské Občanské demokratické strany a chce kandidovat zřejmě na místopředsedu celé strany, aby pokud to půjde, co nejdříve, opět navrhl představenstvu a dozorčí radě dopravního podniku Vladimíra Liče na post generálního ředitele. Dámy a pánové, já vám děkuju a doufám, že vám Pražanům bude stejně záležet na osudu vašeho města. Děkuji vám a přeji hezký večer.